na přechodu půlnoci. Pokřivený záblesk tance, špící rozjaření na podnosu z absinty. Měkká chodidla, střepy na zemi rozhozené jako pucle. Nad ránem je způsobný poskládat a zjistit, že kousek chybí. Nad hlavami mraky, jak čerstvě vyprané peřiny, přikryly vybělenou nenávist vůní zaživa posolaného masa. Těžko uvěřit bouřce v lednu, jen měsíc po prvním sněhu. Pohozená slova. Jako perly sbíráš do hrsti svá pohozená slova. Na krku visí ti příliš těsně utažená. Večer pak před spaním zuby zkoušíš jejich pravost. Sčítání zimních škod. Zývá prázdno, paženy obrácené na ryby. Láska zmrskaná utěchou. Denní můra zahuláká z polospánku a hory mlčí. Zatlou to v zátilku. Z kachličkových spárů civí staré časy s tenkými škraloupy na hladkém povrchu a ty poprvé sčítáš zimní škody. Společné nesrovnalosti. Spálené prameny vlasů vonící po jahodách. Dům vzpamatovává se z té hrůzy. Nebe blankitně řve na okupené smysly. Symbióza. V zamrzlém parku oblečení do jara čteme se od začátku do konce. Máš v sobě pár vytržených stran, zatímco ve mně přebývají. Takže konec, zasyčilo to jako bosá chodidla, útočně jako vosy na dvě piva stojící tu před námi v němém svědectví únosnosti. Stáčím se jako slunečnice do tmy. A byl vůbec začátek?